Společnost Ostendorf Osma představuje svařovací systém od firmy Sabuk pro produktovou řadu KG 2000 SN10. Jedná se o svařovací kroužky, které jsou z polypropylenu a sváří se tím polypropylené trubky. Instalace je velmi jednoduchá, ukážeme si jenom pár kroků, který obsahuje. Jeden z prvních kroků, který musíme udělat, tak je příprava právě drážky pro kablíky, které vedou z toho těsnění. Jakmile to máme hotové, zasuneme ty dvě trubky, po případě trubku a tvarovku do sebe, kdy vyvedené konektory připojíme na konektory od svářečky. Nastavení přístroje na sváření je velice jednoduché, neboť identifikace toho, co sváříme, se provádí načtením čárového kódu, který je umístěný právě na obalu daného svářecího těsnění. Díky sváření polypropylenu polypropylenovým svářecím kroužkem dosáhneme 100% mechanické i chemické odolnosti tohoto spoje, kdy teplotní odolnost je od -20 do +90 stupňů a ten spoj je naprosto permanentní.